No, je to škoda dostat asi 8 vteřin před koncem góla, to je zbytečně, zase malinká chybička tam byla, ale jinak si myslím, že jsme sehráli velmi dobrý zápas a víceméně ze 3 gólů jsme dostali 2 po našich chybách, takže to je škoda. Přisoudil bych to asi neskušenosti, no, naši, ty Švédky přece jenom jsou, xkrát byli na mistrovství světa, na olympiádě, jo, takže jsou zkušenější a vyhráli. Neřekl bych, že vyhráli úplně zaslouženě. Tak naše přesilovky nevycházely moc, ale Švédi měli dobré přesilovky, jo, to jsme věděli. Bohužel jsme tam taky udělali chyby při těch přesilovkách a naše zatím chyběl tam ten klid takovej. Jako Klára určitě splnila to, co jsme čekali. No. Škoda toho gólu posledního, ale mezi tím tam chytla hodně věcí, takže jako určitě to nemůžeme vyčítat. Tak my jsme měli svoji práci, my jsme tam měli ještě pohovor s hráčkama, meeting náš a máme to natočený, takže večer se na to podíváme a uvidíme, co z toho ještě. Tak samozřejmě může, ale uděláme všechno pro to, aby jsme to odvrátili. Jo. Hráčkám jsme poděkovali za perfektní výkon, pozbuzujeme je, protože opravdu podali jako maximální výkon a myslím si, že to byl hodně dobrý zápas. Ten závěr utkání je pro nás hrozná škoda, protože se nám ve třetí třetině podařilo vyrovnat. A doufali jsme, že to udržíme, že nedostaneme góla, ale bohužel to dopadlo, jak to dopadlo a prohráli jsme. Bohužel jsme je nesehráli vůbec dobře, nebyli jsme schopni si přihrát a přehrát je. Oni šli do nás hodně agresivně a my jsme prostě nedokázali usadit se v klidu v pásmu, rozehrát si to a z toho jí dostřelbím. Tak Klára nás podržela, ona je výborný golman a my víme, co v ní máme, takže my jsme rádi, že ji máme. Víme výsledek, ale snažili jsme se soustředit na ten náš zápas a vlastně až teďka, když ten zápas skončil, tak se začneme připravovat na ten zítřejší. Určitě to zamrzí, protože si myslím, že jsme minimálně ten bod získat mohli. Ale ovlivnit by nás to nemělo, protože my víme, o co hrajeme a prostě půjdeme si za tím a snad nás to neovlivní. Tak přesně hry jsme si myslím, že nám dneska vůbec, ale vůbec nevyšly, že ty Švédky do nás hrozně šly, hned tak jsme ztratili, nebo jsme neměli puk pod kontrolou, tak do nás šly a museli jsme se na to líp připravit, na ty přesilové hry. No, já jsem prostě s pukem na bránu a chtěla jsem to hodit před bránu a bohužel tam stála Švédka, která už ani nevím, jak se to tam stalo, už se jenom viděla, jak napřehovala a trefila to. Tak teď se jdeme vyběhat, protáhnout se, musíme se maximálně zregenerovat na zítra. Prostě zítra to musíme urvat. Bude to jenom o bojovnosti zítra. Tak určitě je to prostě špatný, no. Neměli jsme dostat toho gola, ale prostě stalo se a teď už nám nezbývá nic jiného, ještě 2 zápasy vyhrát a víme, že prostě i v posledních 10 vteřinách můžeme dostat gola a musíme prostě víc máknout v té poslední minutě a já myslím, že nás to nakopne, že prostě víme, že už teďko není co ztratit, že to urveme.